soutěž. Máme tady soutěž s Besipem. A protože tady máme holku, která umí polsky, že jo, jak by ne, je to Eva Farná, tak se tě chceme zeptat, jak se řekne polsky Besip. Besip. Bezpečnost silničního provozu. Bezpečenstvo drogového, cože? Drogového? Počkáš, tady budeš... To droga je cesta, no, já to nemůžu fakt. No to je. Počkej, teda. Opravdu, jak je to? Opravdu. Jak droga je cesta. Droga je cesta. A droga jako česky droga je narkotik v polštině. Oh. Takže nebudem říkat, jak se řekne polsky hledat. A šťastnou cestu. Šťastlivý drogy. A jak bys řekla hledám z Bindu? Jak bys řekla hledám z Bindu? Dobrý, tak to je takový vor, který tady dlouho nebyl. Šukám z Bindu. Co mě? Šukám z No? Ne, jak se tam ta režie směje, doufám, že všichni diváci slyší, jak se režie směje. Takhle, Evi, počkej, řekni ještě polsky hledám jistýho, prosím. Ne, to už nejde. To už nejde, to prostě buď si vybereš jednoho, nebo ale to se tak seš. Fakt říká. Jako. To, já vím, to se tak o nás říká, ale ne, dobrý, pojďme to uklidit,